Hazel Grace! Auguste Watersy. Nemůžu přestat myslet na tu tvou knihu. To mě těší. Stejně to potřebujeme uzavřít. Přesně o to jsem žádala Van Houtena ve svých dopisech. Ale nikdy ti neodpověděl. Nikdy. Vážně už je jedna? Co? No jo, nejspíš je. Asi bych už měla jít spát. Jo, dobře. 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 Možná se dobře stane naším navždy.